Tak na začátek bych řekl, že jsem to vážně nečekal, bylo, přišlo to jako blesk čistého nebe a byl jsem na to samozřejmě rád, byla to pro mě velká šance, velká zkušenost a snažil jsem si užít každý zápas a je neškoda, že jsme to nedotáhli do vítězného konce, bylo by to fajn si zahrát ještě další zápasy, další série. Myslím si, že kluci za to, jak makali každý zápas, by si to zasloužili, je to škoda. Tak to absolutně ne. To všichni víme, jaký je Brno zkušený mančaft, mají tam výborné kluky a jeli jsme tam s velkým respektem. Odehráli jsme tam parádní zápasy, jenom tam chyběl kousíček, bylo to jenom gólu, aby jsme dali navíc a postoupili bychom my, ale nezbývám než Brno pogratulovat a jde se dál. Zápasy byly hodně těsné, ale dokážete třeba pojmenovat, kde se to zlomilo, kde je ten klíč k tomu, že jste to nedali? Nevím, ta série byla fakt strašně vyrovnaná, každý ten zápas byl o jednom gólu. Těžko hledat nějaký moment, který by to vyloženě zlomil. Prostě, bohužel byli jsme ty smutnější. Třeba, že teďka to zklamání z toho stavu vyřazení, ale můžete třeba po té sezóně, která se nevyvíjela úplně jako dobře, třeba být rádi, že jste to dotáhli až do toho kola? Tak rádi asi být můžeme, na druhou stranu to zklamání je obrovské, protože fakt 2-0 jsme vedli. Odehráli jsme parádní zápasy i v Brně, byli jsme tomu vážně blízko, takže to je to horší, že neodehráli jsme žádný vyložený špatný zápas, kdybychom si řekli wow, tak je to blbé, nezasloužíme si to. Ne? Naopak jsme každý zápas odmakali, hráli parádně, ale bohužel to nestačilo. Už jste to zažil tady tohle, že jste vedli po zápasech 2-0 a nakonec jste to z Plzní před 4 lety ztratili, tak je tam nějaká paralela nebo to nedalo? Těžko říct, jestli se to dalo srovnávat. Já jsem to zažil i v jiné roli, byl jsem skoro celou sérii na střídce, myslím, že jsem nastoupil jenom jednou v Plzni a tam to bylo takové specifické, že tam v Plzni se nám moc nedařilo a ty zápasy byly jako jednoznačnější. Tady byl každý zápas totálně vyrovnaný. Pojďme k tomu, co se stalo dneska, že jste tam chytal ránu pukem do masky, puk vás trefil nebo maska se pokazila? Ne, tak puk narazil do masky a hra na masky mě roztrhla trošku obočí, ale pan doktor mi naštěstí dal rychle dokupy a mohl jsem se rychle vrátit do zápasu. Věděl jste, že se vrátíte, nebo že spát, nebudete být? Ne, tak já jsem věřil, že se vrátím, já jsem jenom viděl krev, tak jsem rovnou na střídačku a jenom jsem čekal, co se mnou pan doktor udělá. Vnímal jste za tu dobu, co vám to doktor šil, co se děje, nebo jestli stále je to, jaký je skóre? Jo, tak ošetřovna je tady blízko, takže jsem vnímal, naštěstí se nic vážného nestalo, naopak už když jsem byl na střídačce ještě, tak jsme dali gól na 1-1, takže to bylo příjemné. Jste si to užil, ten gól ze střídačky, dnes z toho bránky, tak jak je to bylo? Čekal jste, kdy vlastně bude přerušení? Jo? Tak přesně, já už jsem byl nachystaný, vlastně půjdu do bránky, jenom jsem čekal na přerušení a abych byl upřímný, tak ten gól jsem ani pořádně neviděl, už jsem se soustředil na to, že se vrátím do hry a snažil jsem se soustředit na sebe. Ne, vůbec ne. Neříkám, že jsme lítali v oblaci, že vyhrajeme 3-0 na zápasy, ale tím, že jsme ty domácí zápasy zvládli, tak jsem věřil, že už to dotáhneme i za stavu 2-2, když to vypadalo, že Brno bude psychicky nahoře, tak já jsem byl přesvědčen o tom, že to zvládneme, protože jsem tomu týmu věřil za to, jak jsme odehráli v druhou půlku sezóny a teďka každý zápas playoff, tak jsem byl přesvědčen, že to zvládneme. Co byste ocenil na tom mančaftu konkrétně v tomhle předkole playoff? Co byste vyzdvihnul jako golmana? Tak asi to, co k tomu playoff patří, ale není to vždycky samozřejmě. To bylo obrovská bojovnost a strašně moc blokovaných střel. Že jo? Celkově jsme fakt bojovali každý zápas. Co